Děkuji. Prosím pana poslance Jiřího Valentu, který bude interpelovat pana ministra zemědělství. Děkuji za slovo. Vážený pane ministře, znovu se vás ptám na výjimku ze zákona číslo 246 z roku 92 sbírky o ochraně zvířat, týkající se tzv. Rituální porážky halal. Pro všechny, co halal porážku zvířat neznají, je třeba zopakovat, že tento způsob spočívá ve vykrvení poraženého zvířete přetětím jeho hrdelních tepen při plném vědomí. Toto je v přímém rozporu s dikcí zmíněného zákona, který nařizuje poražené zvíře nejprve omráčit a potom teprve je možno jej usmrtit a vykrvit. Rituál probíhá se záměrem co nejdéle zachovat vědomí poraženého zvířete, aby bylo možno při postupné ztrátě krve ještě vyslechnout recitaci islámských svatých veršů. Vy jste mi v květnu na tomto fóru mimo jiné odpověděl. Na rovinu říkám, v řádu jednoho dvou měsíců, a tento termín vám opět připomínám, chci ukončit jednání, jestli budeme schopni nalézt kompromisní řešení tak, abychom dokázali naplnit to, aby porážka byla minimálně bolestná, anebo potom v tomto případě zvažuji opravdu vážné ukončení těchto výjimek, které v České republice jsou od roku 1993 umožňovány. A já vás v tom květnu také požádal o písemnou informaci. Ale od té doby je již bohužel ticho po pěšině. Já ovšem možná k vaší politické smůle bohužel nezapomněl. Podle mých zpráv od zástupců rozličných sdružení na ochranu zvířat jste se jaksi zavzdušnil v planých diskuzích s náboženskými obcemi, což je samo o sobě dosti zvláštní, neboť přirozeně není v zájmu těchto obcí, aby zmíněná výjimka byla zrušena. Proto mi zde ještě jednou jasně a prosím také písemně odpovězte, jak jste daleko za realizací vašeho veřejného slibu, nebo to bylo z vaší strany pouze populistické vyjádření ve smyslu, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Děkuji. Děkuji a slovo má pan ministr zemědělství. Děkuji, vážený pane předsedající, poslankyně, poslanci, vážený pane poslance Valento. K vaší interpelaci musím říct několik faktů. Tím asi prvním nejzásadnějším, kterým vy jste tady tak emočně hovořili, potřeba si uvědomit, že v principu halal porážka pro muslimskou obec je výrazně totožná s košer porážkou pro židovskou obec. To je potřeba si říct, že principiálně vy tady mluvíte o něčem, tak hovoříte teda o celkovém problému nejenom ve vztahu k jedné náboženské obci, ale k oběma náboženským obcím. Pak si ještě dovolím říci, že vaši informaci z odříkávání modlitby se nerozporoval už i minule v té interpelaci a rozporuji i dnes, protože to není ten důvod. Důvod je ten, aby to zvíře bylo vykrveno. A proto tato porážka probíhá tady tímto způsobem, kdy ještě v průběhu toho vykrvování je v činnosti nějakou dobu srdeční sval, který lépe pomáhá vykrvení tomu toho zvířete a toho masa následně. Pokud jde o ty další věci, ta jednání jsme zahájili v průběhu prázdnin. Já jsem na počátku těch jednání byl přítomen na jednom jednání jak zástupci židovské obce, tak zástupci muslimské obce. Následně jsem požádal svého komunitního náměstka pana Schneiderlu se svými kolegy, aby v těch jednáních pokračoval, což oni ještě pokračují a ta jednání neukončili. Tudíž já dneska nemám ještě konečný rozhodnutí, jestli se rozhodneme tu výjimku zrušit či nikoliv. Není to otázka populismu nebo senátských výroků, prostě říkám, že ta jednání nebyla ukončena. To je to, co vám tento okamžik můžu dát jako informaci. Pokud to vyžadujete, jako jste to řekl, velice rád vám toto znovu dám i v písemné formě. Takže to je asi to klíčové, co vám na to teď můžu odpovědět. Děkuji panu ministrovi. Pan poslanec Valenta ještě má právo na doplňující otázku. Prosím, pane poslanče. Děkuji, pane ministře. Samozřejmě si na tu vaši odpověď počkám a tentokrát už ji budu sledovat opravdu bedlivěji než naposled. Tak jste mi to také minule víceméně slíbil a nic se nestalo, že jo. Ale nebudeme se dohadovat o tom, jestli to je výjimka pro židovskou obec nebo pro muslimskou obec. Tohle není předmětem tohoto. Já bych vám jenom chtěl opět citovat, co vy jste prvé řekl. Experti na veterinární lékařství dnes dávají jiné posudky ve vztahu ke ztrátě vědomí velkých hospodářských zvířat v případě skotu, která podle některých studií není v řádu sekund či desítek sekund, ale říkají, že tu jde čas ztráty vědomí přes 120 sekund, co už je doba, kdy lze obecně říci, že zvíře v ten okamžik prokazatelně trpí. Takže o tohle mě jde přesně.
Děkuji. Ptám se, jestli pan ministr chce ještě využít možnosti na odpověď. Prosím, pane ministře. Děkuji. Tak samozřejmě to, co jsem řekl, já vám nerozporuji, to stále trvá. A my si tyto věci analyzujeme, jestli je možné, protože v některých zemích světa se podařilo najít konsenzus, kde tamní židovské, případně muslimské obce se s státní správou dohodly na tom, že nějakou formu omráčení tam umožní, a to je to, o čem my s těmito zástupci jednáme, tak abychom se potom měli rozhodnout, že buď toto upravíme, anebo tu výjimku zrušíme. To je celé. Děkuji. Děkuji.